Když pomalu končí léto a podzim se blíží prvními chladnými rány, začíná sklizeň chmele. Až chmelnice vydají svá bohatství, budeme vědět, jaký byl ten letošní chmelařský rok. Kolem 20. srpna začala na Žatecku sklizeň, nebo jak zde říkají, začaly chmele. Je mezi námi mnoho lidí, kterým se přislovuje chmel rozjasní tvář. Ale chmel neznamená jenom pivo. Chmel je už po mnoho desetiletí náš významný vývozní artikl. Jeho kvalita je ve světě natolik známá, že poptávka po něm zdaleka překračuje možnosti nabídky. Jeden kvádr sušeného lisovaného chmele stojí 10 000 západoněmeckých marek. A tak není divu, že sklizni se věnuje velká pozornost. Je už tradicí jezdit na chmel. Generace studentů to mají dávno za sebou a další generace chmelová brigáda teprve čeká. Budíček v 5 hodin nepatří k nejpříjemnějším zážitkům. Pohyby jsou malátné a rána chladná. První strnisko připomíná dospělost a vstávání maminčinu snídaní. Ti, kteří jsou zde poprvé, poznávají, co vše ke chmelu patří. Nemohou posoudit, co se od minula zlepšilo a ani je to nezajímá, protože mládí žije především dneškem. Ale pamětník musí zavzpomínat na doby, kdy si brigádníci sami cpali slavníky a proležet ten neforemný válec trvalo často celý chmel. Musí vzpomenout na obležené pumpy někde na návsi, kde se odehrávala veškerá hygiena. Pro dnešní studenty je to skoro historie. Každý dnešek začíná snídaní. Jednoduchou, pořádnou snídaní. V 16 hodin denně zásobují strhávači česačky. Tady pracují studenti z vysokých škol. Každý den 2 směny. Přes noc nutná údržba a ráno znovu. Je to krok do života dospělých. Poznání, že peníze se nevydělávají snadno. Ručního česání je stále méně a méně. A za chvíli bude jen vzpomínkou na pionýrské doby chmelových brigád. Věrtel za věrtelem přibývá do žoků a známka za známkou do kapes studentů. Jeden věrtel, jedna známka. Jedna známka 4 koruny. Je to jako v životě, kdo víc pracuje, ten víc vydělá. Není zde hluk česaček, a tak během dne se toho dá dost prodebatovat.
Ale téma je ku podivu po celá ta léta chmelových brigád stále stejné. A hlavně u děvčat. Jaký je? Jak se podíval, co řekl? Jak se tvářil? Jestli půjde na schůzku, jestli ne, jaké to bylo? Vzal ji za ruku, pohladil nebo se styděl? Jsou to malé a cudné románky. Program se Česáčům staral chmelový štáb. Mezi filmy, koncerty, divadelními představeními, kulturními a sportovními soutěžemi nesměla chybět ani diskotéka. Chmelu patří i zrod studentských lásek, které často nepřetrvají ani první sníh. Ke chmelu patří i trocha toho nepořádku, který by kdekoliv jinde nevypadal zdaleka tak malebně jako právě tady. Ale především je to práce, která je náplní chmelové brigády. Většina studentů sem jezdí ráda. Je to zakončení prázdnin a současně začátek školního roku. Ti z prvních ročníků se teprve poznávají. Vzniká kolektiv lidí, kteří o sobě budou vědět mnohem víc, než kdyby se setkali až ve školních lavicích. I vztah mezi studenty a profesory je přátelštější. Není zde dělící čára mezi katedrou a lavicemi, chybí hrozba zkoušení. A výdělek, ať větší nebo menší, přijde vždy vhod. Jaký vlastně byl ten letošní chmelařský rok? Odborníci říkají, že dobrý. A studenti? Těm zůstanou vzpomínky na nová přátelství, na práci, na lásky, na vůni chmele, na celou tu atmosféru, která se každoročně opakuje koncem srpna a začátkem září.